Šalom a vítejte zpět v Izraeli s Alinou. Dnes jsme v Akko, v izraelském Akku, biblickém městě, které nemá obdoby s dechberoucími scenériemi. Také je to místo, které zažilo mnoho válek a prolité krve, ale zároveň je kolébkou jedné z prvních křesťanských komunit na světě. Město, které ukrývá tajemství za každým svým kamenem. Pro společné putování máme s sebou skutečně výjimečného hosta. Přivítejte mého otce, doktora Georgeho. Zdravím, přátelé, díky za pozvání, Alino, je to skvělé. A pokud jste připraveni, pojďme začít. Acre, nebo jak ji známe v hebrejštině Akko, je jedním z nejstarších přístavních měst na světě. Má více než 5000 let historie a nachází se na velmi strategickém místě. Leží u vstupu do Galileje a proto po staletí a tisíciletí všichni, kdo chtěli dobít Galileu a její bohatství, museli nejprve vstoupit do Akko a dobít toto město. A proto během 5000 let tímto místem prošly desítky národů, odehrály se zde mnohé příběhy a dokonce i biblické postavy jsou spojeny s tímto městem a tímto přístavem. Tak pojďme teď zjistit více o tomto místě. Přátelé, všimli jste si těchto lodí s brazilskými vlajkami? To je úžasné, víte, kde se nacházíme? V Akre, ale není to náš Akre ze severní oblasti. Je to město Akko v Izraeli se 3 loděmi s našimi milovanými vlajkami. Možná cítí ten vztah, to spojení s Brazílií, ale i když je to stejné jméno, původ těchto názvů je úplně odlišný. A město Akko je tak staré, má 5000 let, že nikdo ani neví, jaký je původ toho jména a jaký je význam jména Akko tady v Izraeli. Akko bylo založeno jako přístavní město Kanánci v době bronzové. A pak město začíná přecházet z ruky do ruky, 25 různých národů tudy prošlo. Po Kanáncích město dobili staří Egypťané. Také izraelský lid, konkrétně kmen Ašer, se pokusil město dobít, ale neuspěl. Město pak padlo do rukou Féničanů, poté Asyřanů, Babylonianů a v roce 539 se stalo součástí Perské říše, což je dnes Irán. Město v průběhu staletí stále přechází z ruky do ruky a když Řekové dobili Akko, změnili název města na Ptolemaida. A právě tento název známe také díky Bibli. Bible nám vypráví, že o letnicích, když sestoupil Duch Svatý, tisíce lidí se obrátili a začala vznikat první jádra, první křesťanské komunity a právě jedna z nich vznikla zde v Ptolemaidě. Ale když teď mluvíme o jedné z prvních křesťanských komunit na světě, kdo přišel navštívit toto místo a konkrétně tuto komunitu, byl Pavel? Víme, že po Pavlově obrácení na cestě do Damašku se z pronásledovatele křesťanů stal sám křesťanem a začal tyto komunity podporovat a posilovat. A tak začíná cestovat z města do města. Pavel během několika let navštívil desítky komunit, jak můžeme vidět na této mapě. A Pavel právě dokončoval svou 3. misijní cestu, a to přibližně v roce 58 po Kristu. A tehdy byl v Týru a rozhodl se vrátit do Jeruzaléma, dokončit cestu ve městě, které pro něj bylo nejdůležitější, ale také ve městě, kde mu hrozilo nebezpečí života.
ale i když to věděl, rozhodl se jít. A na cestě mezi Týrem a Jeruzalémem se rozhodne zastavit kde? Tady v Ptolomajs. Co se nás týče, dokončili jsme cestu, kterou jsme začali v Týru, dorazili jsme do Ptolemaidy, kde jsme pozdravili bratry a strávili s nimi den. A kde je ta křesťanská komunita, kterou Pavel navštívil? Existuje až dodnes. Právě tato budova za námi je kostel a nejen ona, tato budova na druhé straně také a ve starém městě Akko je několik křesťanských budov. Komunita stále roste a vzkvétá až do dnešních dnů. A je krásné vidět křesťanskou přítomnost zde v Akko i po téměř 2000 letech. A teď to, co uděláme, je doslova poznat podzemí Akka. Vejdeme těmito dveřmi, začneme sestupovat a vrátíme se nejen o staletí zpět v historii, ale také poznáme, co se nachází pod našima nohama. Protože když tady procházíme pod oblouky, často si neuvědomujeme, že je tu vrstva za vrstvou města. Tak co, jsi připravený? Jdeme na to? Tak pojďme lidi, pojďte s námi. V roce 1099 dobyli křižáci Svatou zemi. Avšak následujících 200 let je poznamenáno neustálými válkami a bitvami proti různým muslimským říším. A proto křižáci, když byli zde, stavěli opevnění a připravovali se na válku. A samozřejmě, pokud chce někdo chránit Svatou zemi a Galileu, jedno z prvních míst, která je třeba opevnit, které to je? Právě tady město Akko. A proto zde postavili obrovskou pevnost. A tato procházka mi opravdu dává pocit, jako bych byla v podzemním labyrintu. Křižáci byli křesťané, kteří přišli z Evropy s cílem dobýt Svatou zemi. Jsou velmi slavní, bylo o nich natočeno mnoho filmů a napsáno mnoho knih, ale co už mnoho lidí neví, je, že v roce 1191 se Akko stává hlavním městem křižáků a zůstává jim dalších 100 let. A tato pevnost se pak stává jedním z hlavních křižáckých center celé Svaté země. Žili zde křižáčtí vojáci, křesťanští mniši, poutníci, kteří přijížděli navštívit Svatou zemi, se zde ubytovávali a dokonce zde byla i nemocnice. Podívejte se, jak je to zajímavé. Vidíme tu schodiště, které stoupá a zdá se, že nikam nevede, ale skutečnost je jiná. Určitě, když bylo toto schodiště postaveno, vedlo někam. Problém je, že toto místo bylo zasypáno a tato horní oblast ještě nebyla vykopána. Je úžasné si představit, že celé toto podzemní město, kterým procházíme, je původní. Nebylo to zde zrekonstruováno. Co se stalo, je, že kvůli válkám byla tato pevnost opuštěna a celá tato spodní oblast byla zasypána, naplnila se hlínou, pískem a archeologickými pozůstatky z mnoha a mnoha století. A co zde archeologové udělali, je, že po celá desetiletí čistí pevnost, odstraňují. Uprostřed cesty odstraňují vše, co tam je, a odhalují tak historii tohoto místa. Můžeme si to jen představovat. Kolik archeologie, kolik historie zde ještě zbývá objevit. Kolik tajemství je zde ještě ukryto za těmito kameny.
Mnoho vojáků a lidí, kteří zde ve tvrzi pobývali, zde trávilo den za dnem a často se také trochu nudili. Ne každý den zde byly války a bitvy. A proto se při archeologických vykopávkách této pevnosti našly různé hry. Zde byly vytvořeny některé repliky těchto her. Takže pokud jste poslouchali, kolem nás je několik lidí, kteří zde hrají hry. A tohle je moje oblíbená hra. Uvidíme, zda odhalíte princip hry předtím, než vám řeknu řešení. Potřebujeme 2 hráče, tak toho využiju. Tati, zahraješ si se mnou? Jasně, tohle si nenechám ujít. Vysvětlíme si, jak se hra hraje. Tady vidíme, že tu jsou všechny tyhle díry, je tu tahle maska a míček. Vložíme si míček do úst, každý chytne jeden kroužek a začneme tahat. Musíme zabránit, aby míček spadl do některého z otvorů nebo narazil na překážku. Skvěle? Přesně tak, pojď, Grémio. Grémio proti Interu. Takže, jak jste viděli, hra je trochu těžší, než se zdá. Ale tady, tedy v každodenním životě, musíme si připomenout, že to nebylo jen město válek. Ale také tady lidé jedli, slavili, hráli. Měli spoustu činností, kromě všech průmyslů a továren, které tu museli mít pro své přežití, aby se udrželi v každodenním životě. Ale pojďme pokračovat v objevování? Pojďme. Tady vedle můžeme vidět válečná děla, ale ta samozřejmě nejsou z období křižáků. Tato děla jsou z roku 1799 a byla použita v bitvě proti Napoleonovi. Ano, Napoleon Bonaparte z Francie se také pokusil dobít město Akko, ale prohrál bitvu proti tureckým Osmanům. Ten samý Napoleon, který dokázal dobít velkou část Evropy i další oblasti, právě zde ve městě Akko utrpěl jednu ze svých největších porážek a musel uprchnout. Baliny, co je to za úžasnou věc? Co to tady vlastně bylo za místo? Teď jsme v jednom z velkých sálů této pevnosti a velký lidi, to je slabé slovo, podívejte se na šířku tohoto sloupu. Neuvěřitelné, je to obrovský sál. A co to je? Tohle je jídelna. Toto byla jídelna komunity. Lidé, kteří tu žili, mnozí z nich byli mniši, vojáci, takže se tu každý den scházeli v tomto sále 2x, 3x denně a tady společně jedli. Protože to bylo jedno z nejfrekventovanějších míst na pevnosti, místo setkávání všech, rozhodli se ho postavit v monumentálním stylu. Kolosální. Je to nádherné. Toto kolosální místo bylo postaveno jako jídelna, jako každodenní prostor. Ale nikdy nesmíme zapomenout, že jsme v pevnosti, na místě neustále připraveném na války a bitvy. Velké hradby kolem a všechny opevnění sloužily k obraně tohoto místa. Ale pokud by prohráli bitvu a místo bylo dobyto nepřáteli, co museli udělat? Představuji si tunel na útěk. Přesně tak. Všechno je dělané pro vítězství, ale je tu i plán B. Takže pod námi, ještě hlouběji, je tunel, který pokračuje dál. Můžeme ho poznat? Pojďme, chcete to vidět? Tak pojďme. Teď se podíváme na tunel dole, tajný únikový tunel tohoto místa. Je to opravdu něco jedinečného? Ale neříkejte mému tátovi, že to místo není tak okouzlující, jak se na první pohled zdá. To místo mělo více než jedno využití. V dobách války a nouze to mohl být únikový tunel, kterým by mohli uprchnout z pevnosti. Ale v každodenním životě, v obdobích klidu, Neříká to, co říkám já. je to kanalizační potrubí.
takže tudy vytékala špinavá voda z pevnosti a byla vypouštěna směrem k moři. A v době války museli lidé utíkat. Nikdo se nestaral o to, co bylo na zemi. Takže jsme doslova vešli dolů potrubí. My jsme tady uvnitř kanalizace z období křížových výprav. Alin, jsem ohromen touto otevřenou částí Akonu. Co je to za opevnění? Tyto obří kamenné koule jsou katapultové kameny. Během staletí válek jich tu ve městě zůstalo roztroušených mnoho. A dodnes, když se procházíme tady v Akru, vidíme jich tu spoustu. Představte si takový kámen letící oblohou vysokou rychlostí. Opravdu mohla způsobit velké škody. Akon zažil během své historie mnoho válek, ale také zde byla období míru. A proto se musíme modlit za mír. Akon je dnes příkladem pro celý region soužití Židů a muslimů v míru a doufám, že se to rozšíří po celé této oblasti světa. Přesně tak, tady v Akonu žijí Židé, muslimové, jedna z nejstarších křesťanských komunit na světě. Žije tady ve městě a také nemnoho lidí ví, že tu žijí Baháji, žijí Drúzové, žije tu několik náboženství vedle sebe. A i během tohoto roku a půl, kdy jsme bohužel v regionu zažívali válku, Akon po celou tu dobu zůstal takový, jaký ho vidíte, klidné město. Viděli jsme, že i když je válka na jiných místech, toto místo dnes není příkladem války, ale naopak příkladem míru. Jak se můžeme poučit ze své historie a prostřednictvím modlitby a úsilí dosáhnout míru? Moc děkuji, tati. To já děkuji tobě, dcero. Za to, že jsi součástí této historické cesty válek, ale také dnešního míru. Objímám vás a uvidíme se příští neděli.